Nazdar. Tak, my máme pro vás dneska První prostě video, kde vaříme. přesně, aby jsme ukázali všem ženám, že tatínci taky umějí vařit. A pro dnešek si připravíme to nejvíc nejdůležitější jídlo dětí. A Krupice, tím Lukáš. je A nebo botičky ze šodu. a nebo A nebo botičky ze šodu. a nebo A nebo A nebo? bombony. Třeba. Tak, prosím vás, tady jsem si uvařil čaj. A co budeme potřebovat na krupicovou kaši? Krupičku. Krupičku, pokud ji seženete, Ano. protože teď je velká bitva o to, jo? Ano. My jsme u našich přátelů tadyhle ve krámě měli štěstí, že tam tu krupici měli, jo? Protože Granko. jsou krámy, kde teď krupice není, protože lidi jsou úplně zbláznili. Ano, No, Granko. Granko, a spadlo nám do dřezu, co? Teda, co to je, Adelka? To je skořicový cukr. Ty jsi totiž říkala, že by si chtěla, aby to bylo skořicový. A skořicový cukr, hele. Všichni, všichni. Takže dáme tam trošku méně cukru, to znamená, že stačí takhle jedno balení cukru. Budeme potřebovat. To je sůl. Jo, sůl, tu budeme taky potřebovat. Špetku soli. A budeme potřebovat mléko. My už jsme to tady dali, takže my Já to rozjedeme, jo. budu Bacha, bacha, rozjedu to, sleduj. Fuj, ta sůl teď v puse. Takže budeme potřebovat. Jo, a ještě budeme potřebovat. Tady je to i napsáno Přesně. maslo, Pozor, maslo. pozor, jo. To máslo je jeho české. Je. Ano. Nebudeme podporovat přece sousedy, že jo, když tady máme svoje vlastní mlíko. Tak. A tím pádem máslo. Takže to si myslím, že je všechno. Doufám, že na nic nezapomeneme. Možná trošičku tady přidáme i cukřík. Tak jako Ano. decentně, jo, když to bude málo sladký. Ale my to s nějakým cukrem jako nepřeháníme. Není potřeba. No a samozřejmě budeme potřebovat Talíře a talíře fíčky. a budeme potřebovat, aby jsme to umíchali míchačku. Já budu zkoušet teplotu mléka úplně jednoduchým testem. Pálí. Kecám. Až to bude trošku vlažnější, tak tam nasypeme, já nevím, kolik tam dáme, 6 lžíc, zkusíme. Já vždycky podle oka, jo. Počkej, tady to píšou. Asi 8 zarovnaných polévkových lžíc, 100 gramů krupičky, 2 až 4 lžičky cukru, špetku soli promícháme v 1 litru. No, tak vidíš, takže dáme tak 5, tak 4 až 5 lžic. Tak vidíte, pro tatínky, který to jako třeba neovládají, já samozřejmě vařit umím, ale pro ty, co jako to neví, tak je to tady napsaný, zaostří se. No co jsem teďka minulý týden pekl, řekni, a ty byly, ale jo. Počkat. No co jsem to pek? Jo, sušenky. Sušenky, a ty byly. Chcete ukázat sušenky? Tak když tak napíšete do komentáře. Kdo chce vidět Chceme sušenky? sušenky, Ne, chceme sušenky, sušenky. chceme Ne, sušenky. sušenky. Dobrý, stačí. A doko, možná. hlavně prosím tě, dělej. Dělej rychle, protože víš, co se teď děje. No dobře, ale víš, co se teď děje, Jarelko? Víš, kdo mi hraje? No Vítkovice hrajou. No tak No dělej, dělej, míchej to už, no. No míchej. Míchej. Ty nemáš ještě co míchat, viď? Takže uděláme to tak, já s tím telefonem v ruce, jo, to bude fakt sranda. Počkej, počkej. Pozor, sledujte to. Takovouhle zarovnanou lžíci krupice, jo. Vidíš? A dáme tam jednu. On to teď nevidí, chudáci. Dvě, tři, a pozor, Čtyři. tu čtvrtou já zkusím opatrně takhle vzít. Doufám, že nás pak maminka nezabije, že tady bude všude krupice nasypaná. Tak, a sledujte, jo. Takhle vezmete lžíci krupice a normálně takhle, opravdu velmi opatrně, To tam hodíte. to tam hodíte, tak. A můžu už míchat? Už míchej ty vole, protože se to vaří jako blázen, dělej, dělej, míchej to. Jemně. Jemně, jemně. Tak, a roko, teď vezmeme ten cukr, že jo? To je úplně jasný, ne?
Vezmem cukr. A takhle opatrně to tam nasypete. A tak ten dáme jenom jemně, jo, protože zase to nechceme přehnat. A ještě vezmem a dáme tam cukr. Ještě jednu lžíci cukru. My to máme takhle rádi, jo. By to náhodou takhle někomu nechutnalo, tak nám trhněte nohu. Ale míchni to pořádně, nebo se to bude lepit. Lepit a pálit. A vezmeme, uděláme takový zázrak. Trošku to stlumíme. A já si mezi tím rozehřeju máslo a pak vám ukážeme, co a jak mi to mezi tím jdem tady míchat, jo? Máslo, másličko. Hej! Tak, já myslím, že už by to mohlo teoreticky i bejt. Takže si vezmeme talíř. Dáme si ho co nejblíž. Kdybych měl dvě ruce, tak bych se ho dal úplně k tomu, jo? Počkej, to radši ne, takhle. Tak. Maminka uvidí, tak nás asi zastřelí, jak jsme tady hezky vařili. A až ta krupice bude mít jako hezkou konzistenci, to znamená, že nebude to ani nějaký lepidlo taková, tohle ještě jsme teda mohli chvilku možná. Hmm. Tak to ještě... Ještě to trošku, ne, to už jenom tak lehce jenom, víš. Aby to jako nebylo úplně voda, jo, to je zase úplně ne. Až to vypne, jo. Až ti řeknu, jo. Trošku to ještě povaříme. Až to bude mít takovou příjemnou hustotu, to poznáte, jo, se to prostě nebude... A zároveň vám to tom nesmí takhle stát, jo, ta nabíračka, to je jasný, že jo. To by to nebylo lepidlo. Ale ještě, že nás ty diváci mají, protože podle mě málo kdo ví, jak se vaří krupice. No. Já jsem to třeba nikdy nevěděl, kdybych se nepodělal na půl rajcha, na ano šéfe, ale tohle už začíná vypadat dost nadějně. Tak to vypni, nám to takhle stačí. Už tak nám pan Polodech poradí do příště. Tak. Takhle to tam prostě dáme. Ježiš. A pak to ještě trošičku posypeme z toho. No právě to jako, víš co, tohle jako, nalej to na talíř, to umí každý ťunťa, že jo. No. A tam jde o to ozdobit. Prostě dát tomu nějaký řád. A můžu to posypat já? Ne, právě že ne, protože tady bys to posypala ty, tak prostě by tě vyhodili z Masterchefa. Chápeš? Ty to chceš posypat i tou skořicí ještě trošku, jo? Mm-hmm. Tak ale jenom takhle lehce, jo? Já myslím, že skořicový už to je dost. Tak. Fakt jenom takhle z lehočka. A teď pozor, jo? Teď je důležitý si opravdu dát záležet s tím posypem toho kakaa, protože když to posypete jen tak, tak prostě byste v master... Když je tam skořice a kakao, tak je to nejlepší. Právě, jo. Se hele sleduju, jo? Takhle. To prostě vidíte to, jak je to posypaný profesionálně, to jako, když to nejde prostě jako jen tak to posypat. To je pro mě. A másličko, pozor. To je teprv to. Jo. Uaaah. Jakože placák. Sám fakt povedl, Lukáš. Pojď. Lukáš, trošku to míchni. Míchni to jenom tak. Ne, to je moc už. Teď už to zamíchala moc. Teď jsi to trošku pokazila. Ne, už to nemíchej. Tak a pojď ochutnat, pojď. Lehce, foukni, jo, pozor. Super, foukni to úplně všechno, no. Ne, pozor, bude to pálit. Pálí to hodně, viď? To... Dobrý. Jaký to je? No, tak jako já myslím, že to by mohlo stačit, ne. Pro dnešní video je to všechno. Berte to trošku v legraci, hlavně prosím vás, jo. Nemusíte se bát. Krupice je furt všude dost, jo. Hlavně nebuďte blázni a nekupujte to v tunách, jako některý šílenci, prosím vás, jo. Taky. A pozor. Tada, jídlo je hotový. Takže krupice, kdybyste chtěli nějaký jiný recept do příště, ano. Tak stačí napsat, co byste chtěli, aby jsme uvařili příště. Třeba ty sušenky uvaříme, přesně. A samozřejmě upečeme, že jo. A to je pro dnešní video všechno, takže u dalšího videa. Čau. Já bych mohl si udělat to video, Adelko, co? Co pak? Takže to bylo evidentně... Dobrý. Moc dobrý, viď? Vynikající. Vynikající. No tak teď už teda opravdu u dalšího videa. Čau.